o kázání na den matek, tak tohle byl verš, který mě první napadl. Ale ještě vám řeknu, proč jsem si myslel dřív, že se apoštol Pavel spletl. Když jsem na něj narazil, a zvlášť říkám, jako čerstvý manžel jsem si říkal, no tak, to je pěkně nespravedlivý. Jak to, že žena prostě tím, že je matka, tak je spasená. A co my všechno teď my musíme, že jo, jenom vírou a žádný skutky, a ona jenom tím, že vlastně se stane matkou, porodí dítě, tak je spasená. Jak to ten Pavel myslel? Tak to už jsme u normálního skutkaření, spasení ze skutku. Kde je, že jsme spaseni z víry a ne ze skutku? Jak může být spasená jako matka? No a když jsem se díval, jak to je třeba v originále, jestli to tam není nějak špatně přeloženo, že bude spasena jako matka, tak to mi moc nepomohlo, protože tam je, žena bude spasena, třeba kraličtí to mají, v plození dětí. Studijní překlad říká, bude zachráněna skrze rození dětí. Takže zase zásluhy, jenom za skutek. Jak to ten Pavel mohl myslet? Jak k tomu přijdeme my muži? Nemůžeme být spaseni, protože nemůžeme rodit děti. Myslím, že odpověď je právě v tom, jakou roli hraje matka v životě dítěte. A k tomu je ideální příležitost Den matek. Právě proto, že maminky, babičky mají zvláštní úlohu díky svému spojení s dítětem, díky svému nastavení, díky tomu, jak fungují, mají zvláštní nezastupitelnou úlohu při předávání víry dětem. Takže tohle to je to, co apoštol Pavel chce říct. Tu ženu, pokud to dělá dobře, protože nezapomeňte, on tam pak říká, setrvá-li ve víře, lásce a posvěcení. Takže to nejde jenom o ten skutek. A když to ta žena dělá dobře, zbožně, tak, jak si Pán Bůh přeje, tak to je něco, co nikdo jiný nemůže udělat. Nikdo jiný nemůže nahradit. Nemluvím o dětském domově, ale ani my, sebelepší otcové, nemůžeme dát dětem to, co jim může dát žena. Maminka. Takže teď jenom tak trošičku odbočím, aby to bylo taky něco pro muže. Takže bych se obrátil na zde přítomné muže a otce, abychom milovali své ženy, modlili se za ně, povzbuzovali je, protože to, co oni dělají pro děti, my fungujeme jako tým, otec i matka se musí doplňovat, ale to, co dětem může dát matka, nemůže nikdo jiný. Moderní doba nás tlačí k tomu, a zvlášť ženy, aby byly samostatné, výkonné, nezávislé, aby pracovali, aby se co nejdřív po mateřské vrátili do práce. Aby se věnovali profesní kariéře, protože když tu kariéru zanedbáte, za 5, za 10 let vám ujede vlak. V tom žijeme, to je všude kolem nás. A nic proti tomu. Já si myslím, že to je dobře, když je žena sebevědomá, nezávislá, když pracuje, vydělává peníze. Nic proti tomu. Ta otázka není, jestli má pracovat a chodit do zaměstnání. Ale obrovská otázka je, kdy. Protože ten trend, co nejdřív dítě umístit někam do školky, do jeslí a vrátit se do práce, to je to, co svým způsobem formuje budoucí generaci samozřejmě negativně. Protože tam chybí ten požehnaný vliv matky. Mnohem víc než materiální zajištěnost. Dětem prospěje máma, která je s nimi doma, která se jim věnuje. Když je dá do školky v útlém věku, posune jí to v práci, dotáhne to ve své kariéře dál. Ale nevloží duchovní bohatství do dítěte, ze kterého třeba by jednou mohl být další apoštol Pavel. V tom spočívá jedinečné poslání matky. Proto den matek, ne den žen. Jestli jsem muž nebo žena, k tomu proto nemohu nic udělat. To je, tak se narodím a maximálně se s tím potřebuji nějak vyrovnat pozitivně. Ale jestli je člověk otec nebo matka, to je rozhodnutí. To je úkol a další služba. A být otcem nebo matkou, to vyžaduje potom rozhodnutí taky práci
a vytrvalost. A tak na závěr všem maminkám, babičkám, prababičkám, tetám. Chtěl bych říct, věřím, že za všechny jsme rádi, že vás máme. Děkujeme vám, jste jedinečné. Kéž i ta kytička vám to připomene. Jste jedinečné, vaše úloha je jedinečná. A my chceme vyjádřit, že i když to třeba tak nevypadá, nebo to na nás nevidíte, nebo nepoznáte každý den, tak my si vás vážíme. A modlíme se za vás a chceme se za vás modlit, abyste byli Božím mocným nástrojem při formování budoucí generace, při formování dětí, a nejenom svých, ale i třeba těch zborových, vy, kdo sloužíte v besídce, a nebo dětí ze svého okolí, nebo ze sousedství. Prosím, abyste sklonili hlavy a já budu prosit o požehnání. Nebeský Otče, děkujeme ti, že ty máš pro každého zvláštní, jedinečný úkol. Děkujeme za to, že matky mohou významně ovlivnit to, jak budou děti vyrůstat, jak budou žít. A tak já tě teďko prosím za všechny maminky, babičky, prababičky, tety, pratety. Prosím tě, abys je naplňoval svým duchem, tak aby si jim pro ovlivňování a výchovu dětí dával to, co potřebují od tebe. Sílu, hojnost víry, lásky, svatosti a střízlivosti. Ve jménu Pána Ježíše. Amen.